Čus. Vítám vás u dnešního vánočního videa. Pro některé je dneska trochu vánoční den. Pro mě je to den jako každý jiný. Vánoce nějak neřeším a nějak z nich nechčiju na zem. Takže mě napadlo, když jsou ty Vánoce, rozdávají se přeci dárky. Ve většině případech. Tak mě napadlo, že si vyberu pár vyvolených a zavolám jim, že si objednali pár dárků a já jim je vezu pěkně domů. Jsem zvědavý na ty hlupé reakce. Tudíž můžeme začít. Oh yeah! Dobrý den, je... Ano? Tady zázračný Santa, nebo spíš řidič. Já vám vezu ty dárky, co jsi tady objednala. No, jaké? No já vlastně nevím, já jsem jenom řidič. To je vlastně přes nějakou vánoční balící firmu. A ta vlastně dováží nějaké vánoční dárky, já vůbec nevím. Takže tady jde o to, že já jsem jenom prostě prostý kurýr. Jo, ale jsem si možná objednala, tak nevím. No já právě nevím, je tady to přes 8 kilo. Aha, no ale já nic takového nemám. Tak co teď budeme dělat, protože já za chvilku asi budu... Ty, prosím. Ty vůbec jsi se objednala něco, a že mi to chce přivést a vůbec nic jsi neobjednala. Já jsem ale fakt si nic neobjednala, tak nevím. Jste si naprosto jistá. Ano, jsem si jistá, a co to je, nevíte? Mám to rozbalit. No, tak asi, ale nebo odkud, já jsem si tak nic neobjednavala. No to je tady nějaká inkognito firma, takže jestli chcete, já to klidně rozbalím a pak mi řeknete, jestli to nechcete, ano? No, dobře. Tak počkejte, já si vás položím. Takže první dvoukilový dárek, ano, můžu? No, ano. No. Dobrá. Takže je tady velký hroch. No nějaký hroch. Já už jenom hrochovi nevím. Máme tady ještě další dva dárky, můžu? No, může. No takže tady máte nějakou elektrickou kočku na dálkové ovládání. No já si dělám srandu, jako já jsem prostý kurýr, já musím pracovat přes štědrý den, jo, takže... Vy jste si jenom vydávala ženou kočku na ovládání? Prosím? Já ničem takovém nevím. Pak mám tady ještě jeden dárek, mám ho rozbalit? Aha. Dobře. Má ještě jednu krabici, počkáte tak asi nevím 10 sekund, než toto, já se vás musím položit. Tak máte tady nafukovací kajak. S motorovým pohonem, to je dobrý, ne? No já jsem pouhý kurýr. Nejste kurýr, co to je a od koho to je? To já nevím, to byste si musela převzít, takže mám to dovést. A kolik to stojí? Nevím, tady moment, tady jenom účtenku a je to pouhých 15 tisíc. Jo, 15 tisíc. tak to nemůžete přivést, na to nemám. Co se dá dělat? Přeju vám štědrý, hezký den a tak já vám to přivezu zítra. Naschle. Haló? Haló, kde u telefonu? Balíková služba, dobrý den, je f***. No, kdo volá ještě jednou, prosím vás? Tady Poštolka. Poštolka, kdo to je? No, já jsem tady z balíkové služby a vy jste si tady objednal jako vlastně přes naši firmu pár balíkových, víceméně, no spíš pár balíků na Vánoce. Pár balíků na Vánoce? No ano. A o co jde, prosím vás? No vlastně, my jsme firma. A co vám vás, jako vy to asi víte, co já vám vlastně budu vysvětlovat? Wow, jaké balíky. No, to je vlastně na vaše jméno, vy jste to asi někdy objednal před měsícem, má to dohromady asi přes 20 kilo těch dárků, jako víceméně. Jeden má asi tak 5, jak tady mám na váze, takže za chvilku bychom byli u vás. Tyjo, tak o tom vůbec nevím, ty jako. No, já nevím, jako chcete si to vůbec převzít? Prosím vás, z jaké té firmy, nebo tak něco, odkud to je? Normálně balíková služba Skříci SRO. Tyjo, to bude asi nějaký omyl, si myslím. No, já právě jakože nevím, jo, já to jenom, já jsem jakoby řidič, takže kdo jo, ví... Jo, ty jsi úplný kárkám a teď ho tě poznal, hej. Kurva! Ty. Dobrý den, je tam... Ano? Tady je řidič. Jo?
No řidič, no my vám tady vezem ty balíky, co jste si objednal. Balíky? No nějaké balíky, to já vůbec nevím, co jste tady objednával. Tady je jako naše vánoční společnost, vám to tady dováží, vy jste si to objednal asi nevím kdy, já jsem jenom řidič, takže převezmete si to. Do prda. Takže jste viděli pár vánočních prankolů. Ano, je to trochu blbé otravovat lidi na Štědrý den, ale co už. Já vám přeju pěkný Štědrý den, hodně dárku pod stromečkem a ať si to prostě užijete. Já se zatím s váma loučím a zatím nazdar.